Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z pirátského Pixel Piracy. Mám tady hoši chytají ryby, což je super, protože aspoň budeme mít co jíst. Ovšem, co není super, je, že Horky nesbírá bobky. A já vůbec netuším, proč nesbírá bobky. To jako je mi těžkou záhadou. Dead Man Tells, ale Horke nesbírá bobky. To je prostě špatný. Kde to jsme vůbec? Jo, jsme na tom ostrově, takže si zajedeme. Zajedeme si někam jinam. My co potřebujeme? Potřebujeme nový lidi do posádky. To je jedna věc, co potřebujeme. Druhá věc, co potřebujeme, je zajet si někam do města. Rozdělíme ještě talent pointy v rychlosti. Jenom tak lehce, aby se neřeklo. Tak. Brénovi určitě sílu. Mají to posunutý celý. Mají to zase celý rozhašený tu hru. Je hrozný, oni vydají nějaký patch a je to celý úplně... Mě štvou teda. S tímhle. Tak. To je všechno, ne? Ajkovi jsme to tak nějak... Hele, tyjo, Ajk má strašně malou dexterity. Dobře, tady je poklad, to víme. My jsme tady je město, tam jsme byli. Tam není taverna, tady je ostrov. To je až tady taverna. Tak pojedeme sem, třeba tady něco objevíme. Tady musíme odevzdat quest, co? To je blbý, to bude muset zase celé... Mně se nechce zpátky, já chci objevovat. To je to, já chci jet objevovat nové ostrovy a nová setkání. A ne, ale jako co s těma hovnama mám dělat? Dead men tell no tales. To je úžasný, oni změnili grafiku teda těch bobků. Ale furt to, wow, dobře, to bude možná pár pěkných zásahů. Ale musíš... Předstřelovat Horke, no, Horke střílí. Co to má za zbraň? A hoši, vypadněte. To je jedna věc, ale druhá věc, sakra, vemte si zbraně. Ježíši, jak jsme tady s těmi zbraněma? DPS 50, co to je? Gauč? To má 6,48. Ale má to jenom jeden dosah. To by se musel dostat strašně na blízko. Dáme mu to kladivo a Aikovi dáme tu Kamaru Blade. Hey, pojďte dolů, budeme bojovat dole. Ne, oni jdou nahoru stejně. Ale to je jedno, oni stejně, ježíš, to jsou slabí. Jsou slabí tihle protivníci. Tak ve vzduchu takový zásah. Ty bláho. Jdeme, ještě tady zbyli. Tři tady zbyli. A spousta ústřic. Postřílejte. Ty bláho, ty to do nich šijou. Takový salvy. Ty bláho. Pojďte ještě tohle, tady budou nějaký parchanti, tak ty pozabijíme. To bude docela easy. Tak. Pojď. Sejmi tu oyster shell. Zase ti samozřejmě nikdo nepomáhá. Jak jsme na tom vůbec s morálkou? Docela blbě. Ale ještě počkáme. Třeba objevíme nějaký... Hele, No, hurá.
Třeba objevíme nějaký město, kde jsou... Kde je taverna? Tam si doplním morálku. Jedna oyster shell z toho padla, dobře. Tak jo, tak jdeme zpátky. Tady máme tu kytičku, tady máme rybičku a my bychom si tam měli dát další nějaký jídlo. Asi si tam dáme teda... Počkat, jsou oni nějak zase bez toho... Ne, dobrý, nemají ty. Takovou tu... takový ten debuff, jakože... málo ovoce nebo prostě málo vitamínů. A byly to kurdě, měl jsem pravdu, byly to kurdě, jsem se pak koukal. Ryb máme zase dost, tak na to kašleme teďka. A setkání s piráty, 4. To by mohlo být zajímavý. To vyzkoušíme. A hlavně musíme najít to město někde, no, nebo zase bude muset jít úplně dolů. To se mi nechce, chci najít už nějaký... Jo, ale hoši, jdeme dolů, jdeme do podpalubí, protože je docela hnusně. Horké, proč tam stojíte v tom dešti? Vy jste úplně totálně jebnutý. Co ty, skurvy, ty máš? Křivy. Má kurdě, horké. Horké, uklízej ty bobky, ty blboune. Já, víte co, já vyzkouším to, že, wow, dvě truhly, že koupím znova to cleaning, dám to někomu jinému a uvidíme, jestli on bude, jo, my nemáme dělový koule, to je taky dobrý. A oni nejedí vůbec, mají hlad vůbec, že jako nejedí? Ale trochu jako jo, to by mohli jíst už. Počkáme, nemáme koule, no, tak budeme muset... Příště až čekám, dojedeme na nějaký ostrov nebo do města, tak se je tam dá zase. Jdou na nás? Nejdou na nás, co? Tak jdeme na ně. Ale morálka je úplně v háji, tak jim zaplatíme. Před bojem. Pořádně zmasakrujte do podpalubí. Co to bylo za hlásek? Co jak wormsy? Chvílema. Ty bláho. Wow. Můžeme capture. Hele, capture? Nebo ne capture? Ne capture. Máme hezčí loď. No. Akorát nevím, co se stane teda s těma našima věcma. S těma kanónama a takhle. To nic nebylo? Hele, tamhle knížka. Oh, super. Co to bylo? Falcon Dance. Tak jdeme, no. Kašleme na tuhle. No jako, zase tahle loď by byla dobrá, protože není posraná celá, no. Ale ten má hlad, tak už by se mohl najíst. Nenechali jsme tam něco, zvířátka jsme tam nechali, ale už jedí, dobrý. Plunder, 438 zlata, ty bláho. To je super. Už jedí, ten dělal bobek, Ike a... hele, ale musíme jim... Oni totiž ale dělají bobky na těch místech, kde... Kam jim dávám jídlo a pak nemám kam dát jídlo. No, ne, jasně, nemůžu teďka. World map. Hele, další setkání. Ostrov. Jdeme na ostrov, musíme na ostrov. Musíme dát dělový koule a jídlo. To se totiž... Jdeme jinak bez jídla, a oni mají zase ty kurdě. Hele, už neprší, tak to je taky dobrý. Tak a tady můžu dát jídlo, ship setup, food. Nemůžu jim dát jídlo vůbec. Nic nemůžu teďka, to je... Co je tady?
Tady někde vůbec. Tady vůbec nikdo není. To je obrovský pavouk. Velký pavouk. Jdeme. Ježišmada. Velký pavouk. Co s těma bobkama? Tam máme furt ty mrtvý piráty, to ještě nikdo neuklidil. A to je právě to, že oni to neuklidí. Dobrý, ale jedna. Oyster shell, tribal hook, tam budou nějaký parchanti. Ten pavouk má kolik zdraví? 152. Jo, to je ježišmarja. To minul. Teď ho prostřelíme. Jo. Tak. Super, zapte pavouka. Zapte to. Já nemůžu zabít ty zvířátka. Ho, ježišmarja. A další oyster shell. No ale aspoň jedna věc, která už funguje, je to, že když pravým tlačítkem kliknu na přítele nebo na ty ústřice, tak oni začnou útočit. Dřív tam jenom šli a čuměli blbě a možná jeden začal střílet nebo něco, ale teďka konečně už všichni se pouštějí do boje. Takže Melon 4 servings, to by mohlo, a možná nějaký ovoce ještě, chipseta, food. Heels scurvy, jasně. Ale tady nepíšou, kolik to má servings. Myslím, že... A jedno. Teď to chce teda... To město, zase, prostě. Ale nažerte se, hoši. Oni jdou nahoru, co tam dělají? Koukají na ten bubek obrovský a... a pak jdou zase dolů. Hele, město! Hurá! Našli jsme město, paráda, plujeme tam. Teď co tam potřebujeme? Potřebujeme tavernu a potřebujeme ten obchod na ty skillbooky, abychom si koupili nový cleaning, protože podle mě to je bugnutý, že ten starý cleaning asi nefunguje, nebo já nevím, co s tím mají zase. Taverna. Fuck. Tady prostě není. Food, hele, aspoň nakoupíme ty. Kapitán půjde jenom, nakoupíme nějaký ovoce a prodáme zbraně, nějaký pitomí, co tady máme. Poplujeme zase dál, zase hledat nějaký jiný město, protože tady to je fakt tragický. Tady se nemají kluci ani kde ubytovat normálně, tady není žádný hotel, nic. Prodat. Ty bláho, toho je. Atak 7, gauč. Atak... A je zajímavý, že tady to mají furt postarů udělaný. A tam už to mají nový. Ty útoky. Tak ty bláho, podle čeho to mám teďka prodávat, jako? Může mi to někdo říct? A je to celý rozbitý. Podle čeho se mám teďka orientovat? Mám spoustu seker, hele, jo, to je ten červený meč, wow, red sword, ten si necháme, short sword prodáme, gauč prodáme, sekeru prodáme, tohle je třeba lepší, protože je upgradenutá, kopí prodáme, všechna kopí prodáme, glaive prodáme a necháme si red sword, short sword prodáme, gauč, jo, takže... Sekery. Počkej, short sword jsem chtěl prodat. Kde je tady? Prodat. Gauč. Glaive. Spear. Giant boulder? Obrovský shooter? Bo balvan. Obrovský balvan. Tady jsou ty sekery. Sekeru. Se nám ani všechno nezobrazilo tam snad. Longsword. Jeden longsword prodáme. Giant boulder, ty bláho, to jsem... Tam nikde jsem to tam neviděl teda. Jo, ono to bude asi v tom, jasně, ono to bude v ranged zbraních. To bude v těch střelných zbraních. Ty mini pistolky asi taky můžu prodat, mám jich tady spoustu. Dobře, a počkej, jak se podíváme teda. Tady nám zbylo co? Tady nám zbyly jenom takovýhle... Jak to, že nám tady toho zbylo takhle málo? To je ten Giant Boulder.
20% šance na vyšší knockback o 100%, 20% šance na zvednutí vlastně to damage o 100%, wow, 20% šance na zabití nepřítele s méně než 50 život, to je zajímavé. To je zajímavý ten Giant Boulder. A je strašně drahý. Komu to dáme? Ale ty mini pistolky nejsou lepší, ty flintlock? Než ty mini? Je to, že on má jenom 1.18 a tady tyhle ty pistolky jsou daleko lepší. 2.26, 2.20, 2.29, hele. No, jo, to musíme jim to vyměnit asi. No a teď mají zase jiný útok, jasně, tak ten útok se odvíjí podle toho, jaký mají dexterity, myslím, že to bylo, to mají posunutý teďka, 43 je nejvíc. Ale proč se jim to nezvedlo i u těch pistolek, který mají, protože mini pistolka tady je 1.45 a je upgradenutá na pátým ranku. Tohle je první rank a má daleko větší, ty vole, to mají celý rozbitý tu hru už zase, celou hru mají totálně rozbitou. Veronika pistol. Ta byla dobrá. 2.53. Ještě mám flintlock, co? Ačkej, a když se podíváme teda zpátky, a tak to má furt na 90. A Brianovi, hele, Brianovi zdáme ten obrovský shooter, uvidíme, co to udělá. A ještě Clementovi. 1.5, ty bláho. Tak tahle má taky 1.5. 1.05 dokonce. A tahle má? Je úplně to stejný. Tam se to ničím vůbec neliší. Nikde nemají napsáno. To mě trošku štve. Tohle z toho. Kurník. Tady můžeme prodávat nic. Tak, koupíme. Tady by měl se objevit tooltip, který mi ukazuje, který mi bude ukazovat ty věci toho jídla, jako jestli léčí ty kurdě a tak dále, co to dělá. Jak to dělá, když se kouknu do Ship Setup, do food. Tady prostě není. Vodní meloun. Dobře, jsme to vykoupili všechno. Sea biscuit. Seabiscuit, to nevím, ale koupíme to. Dobře. A citrus, proč ne, ježišmarja. Supo, to je ta, to je jako polívka. A koupíme všechno. A tady vlastně už nic, protože tady nic neprodáme. Kolik máme těch oyster shells? A oni docela, máme perlu, velkou perlu, a oni docela zlevnili, co? Clementovi musíme dát to pírko. A ještě něco? Máme na XPčka. Quadro strike, 4 rapid critical strike, falcon dance, deals 4 strike each dealing your level damage. Wow, takže způsobuje 4 strikey a způsobuje každý můj level damage. Dáme to Ikeovi. Level 90. To je ultimátka nějaká. Ultimate. To je nějaký super mega skill tohle. A já je můžu přejmenovat. Ale na to kašlu, protože už jsme si na ně zvykli, na hochy. Brianovi dáme to druhý. Co to je? Quadro strike. Level 99. What? Co to je? To je celý rozbitý teda. To už ani hrát nebudeme, hele, teďka už. Zase nečas. Možná bych to nechal zase nečas. Co? Protože to celý roz... Ach jo. Tak pojď, kde seš? No. Můžeme najít konečně město s tavernou? A s... S něčím ještě. Ale tady druhý mě... No super, tak ještě...
Vymlávo, tak tohle. Oh, tenhle díl je takovej šelijakej, no. Tak trošku jsme si zabojovali, byla to sice nuda, ale pak teda trávíme naprosto většinu času ve městech a rozhazováním skill pointů a probíráním se předmětů. No, ale tak je to potřeba, dal si to pořádně nějak srovnat, ježišmarja. Ale kapitáne, můžeš jít nahoru? Nemůžeš jít nahoru. Hm. Kapitáne, bys... No, nechat už někam, už jsme tam. To taky zrychlili, což je docela fajn. Hele, je tady taverna? Food, goods, items, aspoň něco. Potřebujeme items. Tak pojď. Goods a items. Vůbec potřebujeme. Kapitán si vzal žrádlo na cestu. A na tom provaze se ještě nadlábnul. To je super. Ale pojď, musíme si... All hands on deck! Musíme tady do goods, podíváme se, co má, jestli tam budou zase nějaký dekorativní věci, aby jim to... zvedalo to... Jo, ty bobky jim snižujou morálku teda evidentně, protože tohle je toaletní papír a máme tři teda ruličky asi. A nemáme ztrátu morálky vlastně jakoby kvůli bobkům. No. Tak to si vezmeme. Záchodová mísa má místo pro pět bobků. Hele, možná oni přidali záchody a musíme kadit do záchodu. Si pořídíme nějaký obrázek, uvidíme. A karty si pořídíme. Tak. Cow bucket, kravý kýbl. To je možná proto, pro zvířata. Tyjo, takových novinek. To by možná stálo občas za to si přečíst ty patch notes, no. A tak cleaning, které asi kupovat nebudeme, protože tady stejně ani není, tak to je blbý. Ale... Jsou tady nějaký zajímavý 20 rychlých strajků. To byl možná... Jo, to byl takovýhle. Quadro strike, totiž jsme získali, to stojí 1000 zlaťáků. To je hustý. A Oyster Shell teda pěkně teda zlevnili, to je hrozný. Z toho byly lepší prachy. Než teď. Dobrý, hele, pojedeme tam. Brian Mendel, level 22, super. Přidáme jim tam teda ten záchod. Tak prvé obraz nějakej. Sem třeba? Jo, proč ne? A co to je? Misk? To bude misk. A to je toaletní papír. Your crew will poop here. Tvoje posádka zde bude kadit. Tak jo, tak záchod dáme teda sem. Děje se něco? Že by to horké jako... Nevím. Uvidíme asi časem. Toaletní papír tam dáme teda i. To se snad hodí k tomu, ne? A karty dáme... Můžeme dát sem? Nemůžeme. Dáme sem. Ale už jdou hrát karty. A Klement dekadit! A Klement se vykadil. Tak jo. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Pixel Piracy, kde jsme se konečně zase naučili kadit po dlouhý době. To už. Čekej, jak to, že má morálku blbou? Vory, cože? Proč jim klesá morál? Co to je? Oni se vykadějí a jim klesne morálka. Orke. No tak jo, tak já se s vámi rozloučím a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.